Je 16. dubna 96 a postarší muž James Patterson Smith přichází na policejní stanici v Gortonu a v klidu zde oznámí, že během hádky svoji přítelkyni omylem utopil ve vaně. Když policie přijela do Jamesova domu, bylo už hned po zavření vchodových dveří jasné, že tohle rozhodně žádná nešťastná náhoda nebyla. Přistoupili k vaně, kde leželo bezvládné a zdevastované tělo 17leté Kelly Bates s vydloublými oči, popálenými stehny, pořezaným krkem od struny a se 150 řeznými a bodnými ranami od hlavy až k patě, jak od nože, vidličky, tak i nůžek, a to včetně i těch zahradních. Krev Kelly vyšetřovatelé našli v každé místnosti domu, a to i na zdech. K tomu bylo prokázáno, že několik dní před svou smrtí Kelly nejedla a nepila. V poslední den života totiž vážila o 20 kg méně. Už zde bylo jasné, že před svou smrtí si Kelly musela protrpět ještě několika týdenní mučení. Vše začalo, když bylo Kelly 14 let. Do té doby ke svým rodičům a okolí velmi otevřená a upřímná dívka s úsměvem na tváři, nyní si však našla nového přítele a vše se mělo do budoucna začít měnit. Rodiče se na její první lásku do detailů moc vyptávat nechtěli, možná proto, že sama Kelly byla ohledně jejich vztahu velmi schovívavá. Svoji drahou polovičku tedy přišel domů představit až o 2 roky později v jejich 16 letech. Otec i matka natěšeně čekají na mladíka, když tam se otevřou dveře a do domu vstoupí 32letý muž jménem Dave Smith. Srdce obou rodičů jako by se roztříštilo na milion kousků. Setkání by ale samo o sobě ani tak devastující nebylo, kdyby nelhal o 2 zásadních věcech. Svém jméně a svém věku. Byl totiž ve skutečnosti ještě starší než Kelly otec. Od této chvíle se Tommy a Margaret Batesovi snažili vymyslet co nejlepší způsob, jak onen pár od sebe rozdělit. Nechtěli dceru do rozchodu tlačit, aby se jako teenager nezačala ještě více vymykat kontrole. Avšak ode dne Jamesové návštěvy si Kelly graduálně začala dělat vše po svém. Bez oznámení byla s Jamesem mimo domov klidně i několik dní a přestal se o sebe kompletně starat. Rodiče se snažili s Kelly vše vykomunikovat, nikdy si ale nedala říct. Proto jí bylo později dáno ultimátum. Buď s Jamesem utne kontakt, nebo bude vyhozena z domu. Margaret s nadějí doufá, že si její dcera své chování uvědomí, ale Kelly si za 3 dny zbalí svoje věci a přestěhuje se ke svému přítelovi. Touhle dobou si rodiče také začínali na Kelly všímat různých modřin, ran a odřenin. I když Kelly tvrdila, že si všechny rány způsobila omylem sama, například zakopnutím, její rodiče moc dobře věděli, co, nebo spíše kdo tyto rány způsobuje. Když rány na jejím těle začaly překračovat meze, tak se Batesovi snažili problém řešit mimo jiné i s různými společnostmi a policií. Ale jelikož Kelly bylo touto dobou už více než 15 let, tak byl jejich vztah podle zákona tehdejší Británie v pořádku. Navíc rány z domácího násilí Kelly vždy svedla na sebe, takže nikdo v tuto chvíli nemohl zasáhnout. Hlavní problém ale byl, že touto dobou byla Kelly už dávno nastěhovaná v Jamesově domě, takže se svou rodinou začínala postupem času vídat méně a méně, až je nakonec přestala vídat úplně. Jednoho dne Batesovi dostali od Kelly poštou přání k Margaret narozeninám a později ke dní matek. Problém byl ale v tom, že podle rodičů rukopis na dopisech nebyl její, což by dávalo smysl. Vzhledem k tomu, že v době poslání druhého dopisu už byla Kelly pravděpodobně aktivně mučena a měla bodné rány po celém těle. James tak psal falešné přání pod Kelly jménem, aby rodinu oklamal, že je Kelly v pořádku a nic jí není, zatímco ji každý den surově mučil. Přesně do detailu nemůžeme postup Jamesova mučení určit, jelikož na každém výslechu vše popřel a snažil se všechnu vinu hodit na Kelly. Finální odhad je ale následující. Nejhorší a nejbrutálnější období pro Kelly bylo plus minus poslední měsíc, 2 jejího života. To se z domácího násilí začalo stávat naprosté peklo a Kelly už doslova bojovala o svůj život. Bodal jí nožem, držel jí v úkrytu pod podlahou a přivazoval za vlasy k radiátorům, aby se v průběhu mučení nemohla hýbat. Neznámým objektem Kelly zlomil ruku, rozdrtil čéšku a dlaň a vylíval na ní vařící vodu. A teď ta nejhorší část. 5 dní až 3 týdny před její smrtí jí vydloubil oči a následně jí do očních důlků několikrát bodl nožem. Když už se bavíme o bodných ranách, tak stojí za zmínku to, že byla Kelly pobodána na všech částech těla, a to i ve vnitřku jejich úst. To, že ji James v osudný den nakonec zabil, pro ní bylo potom všem požehnání. Dotáhl onu bezbranou dívku do koupelny a položil do vany, kterou napustil vodou. Poté vzal sprchovou hlavici a několikrát s ní Kelly udeřil do hlavy, dokud neupadla do bezvědomí a její bezvládné tělo se tak gravitací přirozeně nepotopilo pod vodu. Teď už jen James pozoroval, jak se Kelly topí a její puls pomalu, ale jistě slábne, až se nakonec vytrácí úplně.